Robine, podepsal si novou smlouvu ve Slavii, jak probíhala jednání? Tak vlastně trvalo to docela dlouho, ale byl jsem na dovolení, tam jsem řešil s rodinou, jak to teda bude, nebo i s agentem, a vlastně rozhodl jsem se zůstat tady, protože jsem doma a trenér vlastně mi řekl, že dostanu nějaký prostor, tak jsem za to rád, že jsem nakonec tady. A proč jsi se nakonec rozhodl zůstat ve Slavii? Tak ten vlastně je to kvůli tomu prostoru, že bych měl tady víc hrát, než bych třeba šel někam a nebyl bych ani doma, a takže je to kvůli tomu, že dostanu víc prostoru. V Ačku máš odehráno 90 zápasů, za Slavii si ale nastupoval už v mládežnických kategoriích, takže tady se pohybuješ dlouho. Co pro tebe znamená hrát ve Slavii? Tak já už jsem tady od malička, vlastně od nějaký přípravky, nebo začínal jsem v Popovicích, pak jsem ušel na Slavii, a tak je to pro mě srdcovka Slavy a jsem rád, že můžu být vlastně v Praze doma, a jakože můžu být i v Ačku, to je pro mě podsta. Mít odehráno 90 zápasů za Ačko v 20 letech, to kariéra vypadá zatím docela slibně, ne? Tak já už jsem nějaký zápasy odehrál, když jsem byl v juniorce, a samozřejmě pak už jsem zůstával víc v tom Ačku, což jsem za to moc rád, že mi trenéři dávali důvěru. A doufám, že to bude pokračovat dál a budu se posouvat v kariéře. Letní příprava je v plném proudu. Jak ji zatím zvládáš? Je náročná? Tak první týden jsme začali zlehka, nebo jsme šli menší váhy, a tenhle třetí týden už jdeme víc váhy a méně opakování, takže jsou tam nějaké běhy a jako zatím mě to baví. Tým na příští sezonu je mladý. Není na vás kvůli tomu trenér v přípravě náročnější? To bych ani nějak neřekl, jako jsou tady mladí hráči, přišli nějaký kluci z juniorky, nevím, jestli ještě někdo přijde, ale myslím si, už jsem to říkal v jednom rozhovoru, že to je dobře pro nás, pro mladý zkušenost, že zase potáhneme tým jako mladý a zase můžeme ukázat, že jsme draví na ledě, a myslím si, že to bude dobrá sezona. A co tvůj spoluhráč Marek Tomica, který je nyní kondičním trenérem, má pro vás pochopení, nebo vám naopak vrací nějak staré rány? Ne, Mára je v tomhle úžasný, jako on studuje podle mě nějaké věci ohledně toho trenérství nebo ty nějaké cviky, a v tomhle tom jsem říkal, že jako Mára je v tomhle dobrý, že se nás ptá, jestli to je v pohodě, naopak není to nějaký blbý trenér, který by nám to vracel. Dopřál jsi po sezóně volno, nebo jsi se sám připravoval? Tak odletěl jsem na týden pryč, ale měl jsem tam možnost chodit do posilovny, tak jsem tam už posiloval, pak jsem se vrátil a týden předtím, než jsme začali, tak už jsem začal posilovat, takže jsem se už připravil sám. Co z té přípravy, která teďka probíhá, co tě nejvíc baví a co naopak nějak nejmíň? Tak to asi nejde nějak říct, jako baví mě herní situace, nebo když chodíme na fotbal, chodíme na umělku tady na Slávy, a asi běhání, nějaký sprinty, no, ty nejsou úplně oblíbený, ale jako zvládne se to. S čím půjdeš do nové sezon? Nějaké osobní nebo i týmové cíle? Tak důležitější jsou samozřejmě týmové cíle, ale budu se snažit pomoct týmu nebo ukázat, protože jsem neměl možnost úplně ukázat, jakoby, co ve mně je, tak budu se taky soustředit na sebe, ale hlavně na ten tým.